Ince. Krtku, máš tam volno, hele. Spolek národopisných písní a paparazzi. Dupi, dupi, dup. Měl to být jarní tanec, ale vidět, že už jsme se rovnou přehoupli do léta. No není se co divit, zítra má být 28. Hledy, já bych to byl takhle. Dneska se rozloučíme se zimou, večer bude jaro a zítra uděláme rovnou léto. To je dobrý plán. Můžete se přidat, je to jednoduchý. Je to tanec pro každého, kdo umí do pěti počítat a ještě mu furt jedna zbyde, ano. Je to na čtyři a raz. Raz, dva, tři, čtyři a vpravá, vpřídej a vpřed jaru, vlevo bokem a nacůvaj. Ty jsi prej Pražákovi nabořil sloupek. Tady děvčico, tady ti pšenka nepokvete, tady ti leda tak rampouk zmrzne. Tak co myslíte, kamarádi, vyženem jí? Tak, no tak jí chyťte, tak si chyťte, chyťte si, chyťte, ještě jednou, a přijde si tu moranu místo ní, jo, tu moranu. No tak to je pěkný, teď aby začali v Koruně topit, teď bude zima v hospodě. Ale se oni nevrátějí, aby se vrátili ty hospody. Babi nevrátěj, zas až za rok. Jo. A vede jí Kalimero jí ulovil, ty jsi tak šikovná slepice. Tak pojďte do kruhu kolem ní, teď už ji nepustíme. 5 minut do startu, kamarádi. Čeká nás 13 zastávek. Rup, hup. Tak, chyťte se do průvodu za Moranou. Usadíme ji k paní mámě na zahrádku a vyvezeme ji za hradby. Hodil bych ji v nejnižším místě obce, což je u Sokolovny. Tak, budeme řadit průvod, minutka do startu. Zesil nám to Miláno, ať se holkám rozejmou nohy. Chlapu. To je paráda. Tolik čekatelů na jaro. Juj. Ty, pom, pom. Pan farář to nacelí. Ahoj Karkulko, ahoj, Zlatovláska, Karkulka, Pipi Punčokada. No a já viděl v autobuse návštěvníky, přátel, jak počkáme ještě 3 minutky do startu. Tak tedy zastávka první u Hlavínu, přátelé. Hlavně nepřepálte start. Jinak pořadatelé, hrobské prdy. Tak přátelé, komu je vedro, tak za krtkem pod stromeček. Počkej, to už je 1. máj. To je jedno, polip si krtka. Dostala to, když k svátku nový jsem ty neměl.
na sentinelu, jak jela tuhle okolo. Já pro tuhelu, na sentinelu, jsem zprázdněný už na dobro. A Adam a Eva, originál. Obluj. Moudrý to muž, který nachystal nealko. Ale podívej, tak to já. Mám to na kameře, já to hnedka zveřejním. Všechno to zveřejním. Nebudem jíst, to je škoda. Ano. To je škoda. Já to řeknu. Prosím vás, ty mafiny jsou ze sádry, to nejeste, jo? To je památeční. Vy bejci, to je sběratelský kousek. Vy to hltáte. Počkej, co se vracíš? Za rok zase přijde. Čoče, nevracej se, rovně jeď do háje. Hele, jeď do háje, amasej. Tak kdo má plavky, kdo jí pomůže? Fakt nepůjde, jo? Hele, hele, hlavičku umyjeme. Ano, nadechneme za tričko, za podprdu, do kalhot a čau! Ahoj, ahoj! To točí! Chce čas. Krtku, udělej něco! Krtku, skoč tam! Krtku, ty máš! Akce, která má krycí název Zimozmys! Jako v Bradavicích byl zmiozel, tak tady to je zimozmys. Dobře, nespadne za ní. Hlavně tam nespadni, Krtku, tebe potřebujem. Už jede, ahoj. No jo. Kalamutí jezero skoro. Kachní jezero. Kachní jezero. Anton Pavlovič Slovakov. Jedeme. Jo. Tak, a kdo může, tlačí auto velké průvodu, ať tam dojedeme. Ano. Ženy tlačí, muži hlídají, aby to bylo bezpečné. A holky, rytmus, držím rytmus, jedu. Tak přátelé, po levé straně Bystro u Jendy a po pravé občerstvení u lékárny, medikamenty, vitamíny, ale hlavně pitný režim. Ano, tak tady barevně vyvedený, propracovaný catering u lékárny, za který děkujeme. Uhu! Přetančení, přátelé, kdo chce Jeruzalému, jde na balouček. Uhuj! Můžou všichni, je to 4x levá, 4x pravá, no uvidíte, hele. Hop. Zima se spouští z hor. No a to je ten kostým. Čeče, to je opravdu ona? No dej, to je ta, co jsme ji lovili? Tyjo. Tak takhle
se zima spouští z hor. Můžeme jí zatleskat, je to naposledy. Pak už ji neuvidíme, protože za ní spěchá jaro. Ale to je fofrní, no jo. Takže jaro jasně vyhrálo asi o 2,3 desetiny vteřiny. Okay.